Takže nazdar, nazdar, já jsem Kalin, spolu do Spend Time. A dneska tady máme první díl Tekena. Je půl druhý ráno je. A já jsem skončil s ročníkovkou, takže konečně si můžu dát voraz. Vezmem to tak, že budu projíždět každou postavu ve hře. Vezmu si vždycky v tagu se svým oblíbeným Eddiem, kdybych to teda zvoral nějak. Začneme hezky od začátku. Ano, bych teprve přeskočil. A takže bychom začali rovnou s Boskanovičem. Tak si vezmem tomu Eddieho. Za Boskanoviče to rozhodně neumím, takže to bude celá sranda. A vezmu si všichni ten svůj obleček. Výju jinak je superová věc. Teda akorát si myslím, že je taková trochu blbá věc pro Tekena. Jelikož pro Tekena udělali to, že máte přímo na té obrazovce komba. Stačí zmáčknout tlačítko a on to kombo udělá za vás. Takže, což mi přijde takový zrovna nic moc. A šáru. Takže třeba teď, teď zkusím nějaký kombo z displeje. Když se k němu dostane, tak může jich udělat přádnou. Může ho i nějak chtět počkat. A tak vložně není spadne. Ale vložně to jsou komba prostě, co znám, co jsou na displeji a můžu s tam nastavit jakýkoliv kombo, co chci. Takže i klidně složitý všechno. Tak jdem na to. Jinak já osobně preferuju hraní čistě na čudlíkách, na tom displeji mi to přijde fakt strašně jak pro nuby. Radši se vezmu Eddieho. No jinak, za Eddieho teda umím, s tím jsem dohrál už vlastně celou hru, celý příběh. Lucky Box. Mám ho nejradši celý ze všech postav. Je to takový týpek, takový fajnový. Sice v tom jeho úplném tričíčku vypadá fakt tak, ale musím říct, jako, že se mi fakt jinak jako postava líbí. Já fakt pěkný komba a tak. OK, kdo si udělá takhle hnusnýho ogra, to fakt nechápu. Zadávejte, jak to budu dělat pak v těžších levelech. Shit. Tak, tady můžete vidět tag combo, kdy vlastně si vezmou oba dva hráče a udělají s váma combo a dávám strašně na držku. Takže ani s tím Eddiem mi tuhle hodinu to moc nejde. Pojď. Boskanovič jako postava se mi strašně líbí, on je takový při zdi sráč, ale podpadá a tak, ale prostě jeho komba jsou takový, když s tím umíte, tak podle mě dáte na držku každému. Nice. Boskanovič. Lucky Box. Další Lucky Box. Get ready for the next battle. Tak, jdem. Miharu a Leo. Jo, Miharu je ta kamarádka tý Xiao. Má pěkné poprsí.
Krát si myslím, že ženský tady strašně takový divný, mají strašně široký ramena, protože oni mají, já nevím, přijde mi, že mají kostru dělanou jako chlapy. Musíme napřít nějaký kombo. Oh, jak jsem to udělal? Ah, oh, nice! Toho se chci naučit. Tak se vezmeme Eddieho na chvilku. To je nejčí sranda. Pojď. A další. Vlastně, nevím, jestli jste hráli ten turnament, ale oproti předchozím dílům tady můžeme vlastně si postavit úplně plně si různě customizovat, takže můžeme jim dávat různý oblečky a tak. To jste mohli vlastně vidět u mých protivníků. Co jsem pochopil, tak ty oblečky se berou podle náhodných hráčů, protože vždycky mají nějaký niky, takže to myslím, že je stahovaný z internetu a vždycky podle nějakých náhodných hráčů. Oh. Tady můžete vidět tak kombo, který já tady rozhodně nemám, nevím, jak se dělají. A oh, naučil jsem se první kombo. Co jsem dělal? Haha. Oh, pozor. Pánové, no tak. Tak s vámi se ještě ukážu to kombo. Ah. Ha! Ha! Mám perfekt, jo? Mám to dobře, jak jsem si to podělal ten perfekt. Shit. Cože? Ježiši. To je magor. OK. Jinak musím říct, že tohle je můj první Tekken a moje první konzole. A hned jsem věděl, že prostě musím po Tekkenovi sáhnout, to je prostě největší klasika na konzolích. Jedna z největších teda samozřejmě, neříkám největší. A Bob je teda nějaký se zmrzlinkou. Hehe. Oh. Bobo, no tak, jau. Zkusíme něco teď. Ahoj, to jde, ahoj. Au. Okej. Jo, Eddie, pojď. Ah, shit, ah, pojď. No jasný. Hop. Ne, ne. Kluž ťochu, nech mě, nech mě, nech mě. Ah, cípí, cípí. To je tak, když zase hrajete v noci a ne přes den jako normální člověk. Jasný. A jak samozřejmě Boskanovič. Si teď vezmeme Eddieho. Tam jo. Jo, jsem včel.
Vezmeme si ho hezky v původním, abyste viděli, jak se jeho obleček od trojky třeba změnil. Vypadá furt stejně úchylně. Ono to už jde vidět na tom obrázku, jenom jak má ten six-pack, nebo ten eight-pack teda, fuj. A já jsem, tak se to asi vzal automaticky ten obleček, tak nic. Tak ho neuvidíte v tom úplném třetíčku. Vidím, že ho tak dobře dokáže nakopávat, když je tak tlustej. Jediný kombo, co jenom. Ho! Ho, nice! Oh! Shit, co jsi to dělal? Ah! Oh, shit! Sedi! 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 Oh! Počkej, pojď, Eli. Já ještě ne to neoddělej. A jo. A tohle si kung fu sráč moc nemusím. Ah. To tě rukama. Děláme tě rukama. To je zvěděl divně. Nice. Lucky box. To je jenom pití. Ha. Okay. Nějaký UFO? Steven! Toho moc nemusím teda, ale Roger, ten by mohl být OK. Tak. Co to má v ruce, ježiš, a na hlavě? Houbičky žere Steven. Nice! Tohle s tím, ten Boskanovič se mi líbí čím dál tím víc. Lehni, lehni, lehni. Au. Au. Steven, no tak, hele. Au. Počkej, ještě musí něco umět, ne? Lehni. Ne. Lehni. Oh. Pojď. Ah, shit! To jsem nechytal, jsem nevychytal. Mám to vykryl, šmejt. Ale určitě z toho se budou se dávat nějaký lidu s tím kodba. Čím dál tím víc, přestávám mačkat úplně všechny náhodně tlačítka, ale vždycky jako se do toho dostávám. Ne. Taky dostáváme se k prvním bossům, což je Jinpachi a Heihachi. Tak jsem zvědavej teda. Ty jsou hodně těžký. Pak na nás čeká Ogre. A blablabla.
Přijde se mi klik. Se strašně krvěl, fakt strašně. Tak, musí takhle. No tak, pane, dávaj. Ty vole. To nevím, jestli vůbec dneska dáme, ale... A dáme se, samozřejmě, to slečnej. OK, KO první. Hele, pojď nejdřív, pojď. Ten hráči. Hej, já tě nemám rád, už mi jde. Pojď. Staneš a drž. Zase se tuknu. Ten start je na tom ovladači fakt pekelně blízko. Nice! Pojď. Bude. Ah, se nabíjel, škoda. Víš, absolutně nevím jak, ale... Já bych si byl skonečo u mě tak, jako on sedí. Aspoň. Nice. Tak jo. Tak teď. Nám tam přijde ogr. True ogr. Pojď. No. Je to velký šmejt. Seru. Kama místo haru, teda haru místo rukou, ruky. No, tak jdeme to dál. Ok, Eddie. No. Zase jsem si ťuknul pryč. Tak to musím už dodělat s poskonečem, pojď. Nice. Jenom se musím podívat, jestli se náhodou nepřehodil na hard. Tady jde strašně jednoduše. No jasný, já mám hard. A k tomu necháme chvíli, třeba přežijem. No, víš. No dobře, tak já už dobrý. Člověk si často přehodí obtížnosti ani neví, jak se mi to povedlo. Tak. Ty kráso. Skýpá jak vyčekává, ne? Ty kráso. Ogre. Fight. Nějaký skok pořádný. Tak jo. Nerad spamuju jedno kombo.
A. Cítni. To je mě štve, že tu těhle cíli vždycky musím dodělat až úplně, je to červený. A mrtvej ogr a teď přijde v nebi. Jun. Jelikož je to Saigra Jyna, tak si pak něco ukážeme. Tak, jsme v rajské zahradě. Ona je sama zase. Je to předposlední boss, tak uvidíme. Co mi to s tím Boskonovičem jde? Takže za něj hraju poprvý. Aspoň podle toho, jak se cítím já. Tak, platěrý. Vždycky dá takový strašně na držku, prostě já vůbec. Chci to! No a teď se objeví její. V podstatě tady se říká zatím unknown, jako neznáma. Takže to je jasně prostě... Jakože to Saigra Jyna, který má demonický dvojče, tak ona má taky demonický dvojče. Teda aspoň to je zatím teorie. Nebo, nevím, jestli je to potvrzený. Au. Hej. A to mi většinou dává nejčíc nejvíc zabrat, protože je to prostě hlavní boss a pojď! Musíme jí dodělat. No, hele. Nehodlám to ještě srát. Dlouho. Pojď. To dáme. Ty. No! Pojď, ještě nějaký kombo. Ano, už se jenom kraje. Ach jo, no, continue. Tak jo. Tak, já jsem Boskonovič jako první. K tomu se vezmeme Eddieho. Mohl bych si k tomu sice vzít možná Kinga, no, i když ne. Asi nějak zvládnu. Ještě mluvím trošku za Kinga. I když, no, dalo by se říct, že ano, v uvozovkách. A ona se furt kreje prostě, ne? Ona je úplně dobrá, tyjo. Vidíte, prostě teď neměním postavu, protože prostě to zadej je výhodný a věřím si za ní, ale prostě... Protože to za ní neumím dostatečně. Teď budeme spamovat tohle, jo, a uvidíme, jak si to bude líbit. Ona se nekryla zatím furt. Thank you.
Jo. Tak jo. Biač! Tím to je prásledně, no dobře, tak si ten Eddieho. A na čem, jak se zase bude krejt. Tak. Dáme jiné, už jsme na konci, to jo, fakt. Po tomhle si zkusím Kinga, pokud to jí nedám. No. They're being tossed by an app. If you get it right, you hit the point, it's called this. To se ještě nějak dá, aha. Ping. Ale pojď, Eddie, už ji doděláš, ne? No, už ji dodělej. Nice. Tak. Pojď. A? Tohle hru to chce absolutní soustředění. Na maximálního úrovně. Ty, jak může vědět úplně předvídat, ne? Prostě, odkud zaútočím. A je to počítač, jasný, ale... A pojď! Ne! Eddie, pomoc! Ty krásu! A on mě kopu a mezi, co řeknu. A teď zase začne to všechno vykrývat prostě. Se podíváme na hezky na filmeček do Petra Boskonovičeho, tak uvidíme. Tak jsem zvědav, jak toho můžeme přeskočit, když prostě tak chcípne, čus, tak ať chce vidět Boskonovičeho. Yeah.
そこの窓を閉めてくれるか。Tak, teď jsem asi nepochopil úplně přesně příběh, ale asi Jinpachi a Trahihachi a Lars rovná se Jinpachi. No, to si necháme na příště, i když Lars bude asi za dlouho, tady myslím, že někde jinde, a já to chci vzít hezky po pořadě. A tohle byl první díl, tak pokud se vám líbil, tak když tak dejte like, případně odběr, za komen budu taky rád. A mějte se fanfárově za týden, ahoj!